This exhibition game just moments away here now. What do you look for in a game like this? That the hot dogs are good. Not an exhibition fan. Not an exhibition fan. Měsíc říjen přináší podzim. Cichravé počasí a především brzkou tmu. Hromada lidí toto období nemá v oblibě, jenomže 100 lidí 100 chutí. A tady to platí dvojnásob. Zatímco se někteří choulí doma pod dekou, pro fanoušky hokeje začíná nová sezona NHL a tudíž důvod k oslavám. Ale pokud si nemůžete zápas užít naplno, či jste jenom netrpěliví, máte štěstí. EA ani tento rok nezapomíná na své hokejové nadšence a přichází s 20. ročníkem oblíbeného NHL. A my se teď společně půjdeme podívat, co přináší nového. Kdo by kdy řekl, že hokej může být tak obsahově plný. A i když u něj strávíte desítky hodin, stále jste nehráli vše. Jak víte, každý nový rok přináší něco nového. Od zlepšení hratelnosti, přibývajících módů, až po realističnost. Zaprvé se podíváme na menu. Tak pomalá odezva vás bude vážně otravovat. V menu totiž trávíte hodně času. Úpravy postavy, přeskupování formací, organizaci scoutingu ve franchise módu, prohlížení kartiček Ultimate týmu a tak dále. Po nějaké době to na vás bude působit nekonečně. Tam, kde nastává větší rozdíl, je u přepracování audiovizuální podoby zápasů. S bohem NBC, EA se rozhodla udělat vlastní vizuální prezentaci a nejen to, dokonce vyměnila i komentátory, přičemž oba dva zápas komentují zároveň. To působí bez pochyb svěžeji a nemáte tak konečně pocit, že posloucháte stále dokola to samé. Kariérní body se žádných úprav nedočkaly. Kromě speciální technologie RPM, která přišla v minulém roce v podobě speciálních střel superhvězd, tak pro tento díl na tom ještě zapracovali. A přináší to plynulejší přihrávky, střely a přebírání puku bez zpomalení rychlosti pohybu. Takže hokej opět vypadá více reálně. Ovšem to neplatí jen pro kariéru, ale i pro online módy. Kdo má rád trochu víc arkádovitý styl hraní, Champion of Shell je přesně něco pro něj. Sloučení více módů dohromady, ve kterém si můžete vybrat, co chcete hrát. Na výběr máte z mnoha. K nejvíce vydařeným se řadí Threes and Ones, který přináší do hry takový trochu jiný Battle Royale. Ones Eliminators je turnaj, kterého se účastní 81 hráčů. Na ledové ploše jste ve třech a hrajete jen na jednu branku. Všichni proti všem. Kdo dané kolo nasází více gólů, vyhrál. Abyste se stali celkovým výhercem, musíte vyhrát 4x v řadě. Threes Eliminators je turnaj pro 8 týmů. Hrajete pro změnu 3 na 3. Zde musíte vyhrát 3x v řadě a odměna je vaše. Pokud ale chcete hrát sami, režim Pro AM nabízí možnost soutěžit offline a získávat za to body a odměny. Zahrajete si proti největším hvězdám současnosti i minulosti NHL, anebo naopak s nimi. Před vámi bude stát série výzev proti stále náročnějším soupeřům. Kromě upravených modů hra přináší i nové kosmetické doplňky. Nepočítal jsem to, ale dle tvrzení vývojářů by jich mělo být ve hře něco přes 2000 a řekl bych, že to je dostatečný počet na to, jak být ve hře alespoň trochu osobitý. Haki Ultimate Team je kategorie sama pro sebe. Sbírejte kartičky, obchodujte s nimi a vytvořte si tým svých snů. K tomu je potřeba být doopravdy velký fanoušek hokeje a ve všem se řádně vyznat. Kromě toho nabízí nový mod v podobě tzv. Squad Battles, fanoušky oblíbeného režimu ze série FIFA, ve které můžete bojovat v offline bitvách o hodnotné odměny. Každý den budou k dispozici noví soupeři, včetně týdenních vybraných mužstev, tvořených hráči NHL, slavnými hudebníky nebo jiným slavným sportovcem. NHL 20 se povedlo. Pohyb hráčů je zase o trochu více reálný. Kamera nezlobí a kromě hlavní nabídky jede vše plynule. Zábavy hra nabízí hodně. Záleží, co je váš šálek kávy. Zda být manažer hokejového klubu, stát se pod svým jménem hokejovým bohem, anebo jen odpočinkový arkádový styl ve hře 3 proti všem nebo 3 na 3. Ale jedno je jisté, ať si vyberete mod jakýkoliv, hra vás bude bavit. Přesto všechno vylepšení od předchozích dílů mi osobně přijde malé. Máme zde konečně jiné komentátory, jinou vizuální podobu a dočkali jsme se vylepšení pár módů. Díky tomu si NHL 20 odnáší od Indiana 7 bodů z 10. Je to zkrátka málo na to, abychom mohli říct, že to je naprostá pecka a rozhodně musíte okamžitě přejít z NHL 19 na 20. Pokud ale žádný hokej doteď nevlastníte, vřele vám právě tento můžeme doporučit.